Soudružko, zařadili jsme tě do programu, který pomáhá svěřencům rozvíjet tréninkové možnosti za pomocí výsledků moderní medicíny. My jsme si na ministerstvu vytipovali pár borců, kteří ukážou, že socialističtí sportovci jsou nejlepší na světě. Je to pro tebe opravdu velká šance. Blahopřeji. A co to je ta specializovaná péče? Není u toho ani žádný ten papírek. Nic. Prej to něco jako silnější Bčko. Dělají s tím hrozný tajnosti. Trochu jsem se informoval na vaši dceru. Docela slušně odmaturovala, ale na vysokou školu ji nevzali. Za to ji přijali do střediska vrcholového sportu. Podívejte se na to rozumně a podepište s námi tu spolupráci. My bychom byli rádi. Přidej! Tempo! Veš ty kolena! Martino, ty co musíš udělat? Ty ramena, ta ruka! Nenčka teďka hodně trénuje. To je strašně dobrá. Doufám, že jí brzo pošlo na nějaký závody na západ. Chci, aby tam zůstala. Aha. Já ho tady nenávidím. A vím, že ona to tady bude nenávidět úplně stejně jako já. A co tam máš? Nádherný. Už? Jo. Mám pocit, že Angela se mnou vůbec nechce spolupracovat. Je nějaká jiná. To je kvůli tomu klukovi? Ne, to ne. Tak co se děje? Já ji vůbec nepoznávám. Přestala brát tu strombu. Kdy? O Vánocích. A to prdele, proč to přestala brát? A teď se zjistí, že jí to nepíchám a budu mít průšvih. Angela to má, ale jenom s tím. Uvědom si to. Potkal jsem jednoho Francouze. Je ochotný si někoho vzít, aby ho dostal ven. Tak jsem myslel na tebe. Já to je skvělý. Děkuji. Můžeš poděkovat tady soudruhovi Kracíkovi za to, že tě z toho průsadu vysekal. Podívej se na to takhle. Socialistický zřízení už investovalo 10 000 do tvýho tréninku. Máš výhody, o kterých se jiným ani nezdá. A to mám být vděčná, že jste jenom mě rvali anabolika. Ano, vaš slova. Ty nechápeš, že ta stromba jenom z dalších věcí v řadě, že když to nebude stromba, tak to bude něco jiného? Mami, ty jsi mi lhala a píchala to svým slovy, stejná jako oni. Tak se mě snaž aspoň pochopit.